Vítejte u dnešního videa. Stejně jako pleť, tak i naše vlasy potřebují v zimním období speciální péči, aby zůstaly zdravé. V zimě je potřeba vlasům dodat výrazně vyšší dávku výživy a hydratace. Myslíme však na to, že v chladném počasí je nutné vlasy hydratovat produkty na bázi olejů. Proto vám na zimu jednoznačně doporučuji profesionální vlasovou kosmetiku Milkshake, konkrétně řadu Integrity, se kterou mám ty nejlepší zkušenosti. Obsahuje organické murumuru máslo a díky němu vlasy skvěle hydratuje a dodává jim potřebnou výživu. Neobsahuje soli ani parabeny a je vhodná pro všechny typy vlasů. Pojďme si říct, jak o vlasy v zimě správně pečovat. Použijte vyživující šampon Milkshake Integrity Nourishing Shampoo. Vlasy zbaví nečistot a skvěle vyživuje, hydratuje, dodává lesk a bojuje proti krepatosti. Pro opravdu dobrý výsledek používejte vždycky dvakrát po sobě. Nikdy nezapomínejte po umytí vlasu použít kondicionér, ten uzavře a uladí vlasové vlákno a jedině s ním docílíte zdravých a lesklých vlasů. Na zimu si můžeme dovolit těžší vyživující kondicionéry, jako je například kondicionér pro uhlazení vlasů Milkshake Integrity Nourishing Conditioner. Aby vlasy byly opravdu dokonalé a zářily do dálky, doporučuji odborníci používat jednou týdně masku. Můj tip na zimu je hloubkově vyživující maska Milkshake Integrity Intensive Treatment. V létě většina z nás vyživuje vlasy speciálními oleji. Nezapomínejme na to ani v zimě. Vyzkoušejte olej na vlasy Milkshake Integrity Incredible Oil. Je to suchý olej, takže vlasy nemastí ani nezatěžuje. Uhlazuje je, vyživuje do hloubky, dodává lesk a eliminuje roztřepené konečky. Navíc ho můžete použít i jako ochranu před teplem ze žehličky či fénu. Doporučuji nanášet do ručníkem vysušených vlasů. A to je pro dnešní video všechno. Mějte se krásně, ahoj!